Takže dneska to bude nejspíš vlog, já vůbec nevím, vydám nebo ne. Každopádně mám úplně takovou vlogovací náladu. Nebude třeba lepší světlo tady odsaď? Ne. Teď jsem se asi půl hodiny zkoušela oblečení, který bych mohla mít v Dublinu. Protože jestli to nevíte, tak my letíme dneska do Dublinu. Teď se vás budu muset nabít, jakože já nevím, dám nabíječku na tenhle foťák, ale snad ji najdem. Oh, got it. Jenže já nemám druhou nabíječku na tenhle foťák. No, tak to vás budu muset nechat chvilinku nabít a pak vám natočím zbytek svýho dne. Nebo tak to nechám ještě chvilinku běžte do té doby, než to nevybije. Tohle to psala Julča. Různé druhy masa a sklad. Všechno zeleniny a teď. Takže take this. Mami, já vím, že jsem tohleto měla uklidit, pardon. Takže necháváme tohleto, to nejde více, za chvilinku už to bude. Je to furt studený. A pak tam dáme šišky. Tady to už máme teploučky, super čuper, dáme si 4 šišky. Mamka říkala, že tom tady tam musí takhle jakože pokládat, že to musíte prostě jako hodit. Což kdyby mi neřekla, tak já bych to tam tak hodila. Musíme počkat 3 až 5 minut, než se ty šišky udělají a pak vyplavou navrch. A pak víme, že to je hotový. Mňami. Si myslím, že to takhle jako nikdo nedělá, ale to je jedno. Oh shit, ne! Ne! To bude chutnat dobře, snad to nebude jakože převařený. Ne. Můžeme se ještě máslíčko. Nevím, proč tak bliká, no to je jedno. Co to bylo za obličej, fuj. Let do pití. Věci do polévky a různé blbůstky. Jule, ty jsi skvělá. Už se mi opět nabíjí kamera, takže musím tlačit na tohle. Ale máme šišky, už nám vyplavily, dali jsme na to máslo a teď můžeme jíst, jestli to není rozvařený. Jestli to není rozvařený, doufám, že to není rozvařený. Šiška, co se mi rozpadla, tak se mi dobrá. Víte, co natočím? Já natočím takový to mukbang, nebo jak je to? Hej. Tohle všechno musíme uklidit. Je strašný vedro. Teďkon musíme, no nevím. Mám to někdo pojede. Kde mávej? Podívej. Počkejte. Tak Slipina, počkej.
červený. Počítejte taky. Kde? Podívat, ten objektiv je mokrý. Já vím. Shit. Počkej, já si potřebuji ukřít brodu. Jo, ty.